co připomíná krabici na boty, to bude náš dům. Přišel mezi nás pan Harry Sommer, tak mu zatleskáme, prosím. Pan Harry Sommer, zde. Ano, pojďte k nám. Dobrý večer. Já nejsem zvyklý před tolika lidma. Si zvyknete, já taky nejsem vystudovaný herec. Hríšo, ty se nezlobíš, že to na poprvý nebylo ono. Ale jo, bylo. Ale ne. Ale jo, nebo ne? Jo, a příště to bude lepší. Aha. A dokonce i paní Vlbová, dobrý večer. Vy chcete taky stavět? No tak to, abyste si pořídila šikovnějšího manžela. Aha. Hlavně se našich za nic na světě neptej na kompoty, jo? Na kompoty? Jo, a jestli o nich začnu já, tak mě prosím tě kopni. Jo. Ale my máme sklep. Ne, my máme kompoty v obýváku. No, protože jich máme moc. Ne, protože ve sklepě je málo místa. Ve sklepě máme dost místa, ne. Ale ve sklepě je sloup. A proč je tam sloup? No, proč? Ale to byste ženský nepochopil. No, to... Tak mu snad konečně popřejeme. No, ne? To je báječný. A nebo jak jsem jel do Budějovic. Ano, pro Luxfery, tati, já vím, vyprávíš to pořád dokola. No. Cestě si ti málem vysypali, protože si je vezl na zahrádce přivázaný páskem od mámy na županu, protože gumicuky ti praskly, když si v únoru minus 30 pašoval z Polska přes Krkonoše kachličky. No, tak jenom aby si věděl, víš? Nebo všelijak vyšperkovaná garážová vrata nebyla zdaleka to nejhorší. Můj fotr, například, řekněte raději. Nepředužujte mě pořád. Můj fotr. Podívejte se sem. Vidíte ten balkon? Můj fotr ozdobil balkon na místo původně plánovaných kruhových otvorů výdutěmi ve tvaru kosočtverce. A jak jsem jim jako puberták asi přezdíval, si hodnete, že jo? Byli to prostě tak. Stop. Ježišmarja, ty už jsi v trenírkách, promiň. To je na mě fakt rychlý. Ježiš, ne, promiň, já jsem se jenom poukal, jak vedou stoupačky, tak aha, jo. Abych nebyl sem na pavučina. Jo, no tak já nikdy nebyla pětřech na ukryt jako tvoje máma. To nikdo. Jasně, je to trošku větší hacienda, ale jinak to vypadá úplně jako ta naše zmačkaná krabice na boty. Ty vole! Prosím, pane inženýre. Totiž, chtěl jsem říct, jenom réka. To je senzační objev tohle, podívej. Tak se napiju toho klidně. V 21. století jsme konečně schopni se na vaňku v šumperách podívat objektivně. Je úžasné, že prakticky ve stejné době, kdy Niemeyerovy návrhy okouzlily svět, načrtl neznámý projektant ze Šumperka skicu, která prakticky v ničem nezaostávala. Ano, šumperák je český, ale zároveň světový, jako třeba Rusalka Antonína Dvořáka.